Păi brusc, ca dictul în cortul cu alopele scurte, cine? Trebuie să obțin la sau volim. To strašně lehce, no. A my to nelehce, mě přijde, kdyby se měla dělat kartičkové konfery, která pochybně teda ta ryba neleze mezi prsty. To je medicín. A schopujete to lehce, když se na to počítat? Podle mě nějaký nečte na cestě sny. Koupaj, mamo, jenom je neumíráte? Aaaa! Ale... Koupaj, tak mluvěte, tam je zvon, ne? Sorry, já to mám, ty někdy velmi místo, které pak jako je nepřijená, ty tam nic není. Ale ty tam to je. Jsi zavře dlouho, u toho, u maličku, z hora. Jo. Ty tam nic není? Ne. A jenom tady na ty noze. A když tam pár bylo předtím a je to prostě... Ale to je výkotný zbíl, já nechápu, co mi tam dělají, to prostě... Přesně, mě těžou. No a dívej se, co mi dělal na prstech, bude, že jo? Taky kůče, bude, na to, na prstech. Ale já fakt, ty máš pár... Moje mamka má, moje mamka má takhle prstech, ona má takhle do špičky. Ale jak mi lezou, vole, mezi ty prsty, vole, to kurva lehká. Banka. Tady pozor, pozor. Taky máš nějaké místečko? Oni mi vlezli mezi prsty. Co to je? Že budeš mít do mě rovný miminko. No já myslím, že 10 minut těm rybama to nestačí. Tak si zaplň ještě jednou, a teda ty nemáte místečko. Super, tak se spolu pochotila. Teď tam valí mi jedno místečko, ale my chceme bolí v tomto opatrníku. Jo? Au. Tak je nepříjemné už to je, víš? Au. Ty to máš šoky. Tak já to začnu jako většinou moc necítím jako. Já to tak začnu s nohama. Už jsem třepala. To jsem mohla do té ryby. Mám to začít. Kde jste naše ryba, ale pak bude na lze. Poloze, půjde, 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 půjde. Když jsem někam pryč, tak to jsem čelil. Proč jsi takhle tam stručil? No, no, proč, no, však jsi tam pryč. Nebojíš se, nebojíš se, zkus to. Zkus to, neboj se. Ale nemoc. Když jako to cukru, to, chcete to, tam ruku, on tam vykuřuje, pohoda. Oni mi určitě odvírají tělo. Říkám, jako já pokud mě nelazou mezi prsty, to ti nelehce, tak jsem takhle zalezu. No lehce, strašně. Jo, to mi prsty nelezou. No trošku, jo, lehce. A to lehce. Tak trošičku, ale... Ale já mám ty kotky úplně osypané, já mám to úplně osypané, já mám to nemám, jsem si myslela. To ten kotník už mě nemaj bolí. Ale jako chápeš to, jak viděliš se, ale jako ty prsty úplně. Ty se to chytá na ty někdy, to je musíme. Ale taky to dělá, že jsem tak mám velice podělal, jak mám tak chvata. Ty si prosím až takhle do špičku dostat. Tak. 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 My máme rybičkový zážitek. No. A my to vidíme ve šedivého a drahé jak si vyně. Tam to je taky, jo? Jo. Tak to je 3, 2, 1. Neboj se. Neboj se. Vydržíš tu. To ona máme na budí, veď. Ale jsou místa, kde je to... A... Ne, ale to jsou hodně lehká. My se nevznáme takovou tu lidi. Strašně lehká. Jak to myslíš? Jenom okuřají. Co myslíš?
co jdeš jako dělat? Jdeš to zkusit. Dej. Mám takové ty rozdělávače na prsty. Já jsem si zkrátila to působení. Položila jsem si nohy. Ona mi to zase nohu tak, kdyby si takhle kluli. O, já jsem tam jako přimačkala. Já jsem dělala tinko. Ona se mi nějak přišla mezi testy. To bylo strašně lehká. Jo, je to takové. No to je lehká. Oni tam nepůjdou. Nej, holka, slušně, jo? Mami, jedna ryba mě lezla už sem. To je ještě můj vztah. Já chci, jak se chytit asi blízky. Mamko, jak vám to bylo, kdybych jak mu nepochytila a snědla? No, tak asi by to bylo dobré. Myslím, že jsme nám dala dohy jako vrty. No, ale dobré. Co to bylo tak pane klienta? Určitě pána bude dva. Klara, už ne. To je nejpůl. To bylo dobré ty ryby. No, a teď to je. Mám jí Sašo. Jo? Ale jo. Hej. A asi možná i jo? Mhm. Nevím si, no. Když jaká ten to. Ale můžu vám... Chce? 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 Ještě? Ano, já jsem to vůbec já bych jim potřebovala ještě tak další, no. Ještě 15-20 minut. Tak hodin. Já bych se s nimi chtěla. Já to klidně můžu, že?